Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Je konopí droga? Lék? Užitečná rostlina? Asi více záleží na tom, na co kdo má chuť nebo co potřebuje. Konopí se dá upravovat všemi možnými způsoby a to platí i pro konzumaci. Konopí můžete kouřit nebo z něj udělat mast, která může pomáhat lidem s cukrovkou. Pomocí vaporizace konopného květu získáte prostředek potlačující účinky antidepresiv. Z konopí se tkají látky, které si můžete koupit a nechat si z nich ušít oblečení. Hlavní diskuze se přesto vede o konopí jako o nebezpečné droze. Národní protidrogová centrála je policejním útvarem s celostátní působností. Hlavním úkolem je vyhledávat, odhalovat a vyšetřovat trestnou činnost na úseku nedovolené výroby a obchodu s omamnými a psychotropními látkami a jedy, zejména v jejich organizovaných a mezinárodních formách. Cílem je snižování nabídky nelegálních drog v České republice a prosazování práva v této oblasti. Kromě toho se podílí na tvorbě a realizaci národní strategie protidrogové politiky a v preventivní oblasti vytváří projekty zaměřené na vzdělávání odborné veřejnosti a nespecifickou primární prevenci. Za Národní protidrogovou centrálu přijal pozvání vrchní rada plukovník magistr Jakub Friedrich. Druhým hostem naší debaty je přednosta kliniky adiktologie Michal Mijovský, klinický psycholog a psychoterapeut. Absolvent jednooborové psychologie na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně a postgraduálního studia na Filozofické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. V roce 2005 byl na Palackého univerzitě v Olomouci habilitován v oboru klinická psychologie a v roce 2012 byl jmenován profesorem taktéž pro obor klinická psychologie. Pěkné odpoledne. Pěkný podvečer. Já se rovnou do toho pustím a vzhledem k tomu, že jsme ta témata spolu i probírali. Pro mě v zásadě okolo konopy je několik takových témat, která mi přijdou velice zajímavá i z pohledu toho, čím byste to doplnil vy a z pohledu toho, že by mě zajímal i váš názor na některá z nich. S ohledem na to, že vlastně úplně na začátku té historické éry, při které šla témata okolo konopy, tak nahoru z hlediska společenského zájmu i z hlediska zákonodárců v jednotlivých zemích, než to vlastně dospělo potom do té mezinárodní dohody. To, co mě na tom přišlo zajímavého, že vlastně na úplném počátku těch diskuzí stála v zásadě, zjednodušeně řečeno, alkoholová prohibice ve Spojených státech. A to, co bylo vlastně takovým jedním z těch zajímavých témat, je jednak vazba na ten poměrně velmi dramatický stav v podstatě v té první polovině 30. let ve Spojených státech, do kterého ta alkoholová prohibice vyústila. A v zásadě to hledání tématu, kterým by se mohl budoucí federální úřad zabývat, a vlastně hledání tématu, kterým by byla kontrola určitého typu chování, určitých v podstatě uplatňování mocenských principů v ovlivňování a v kontrolování chování lidí. A i v tomto ohledu by mě právě zajímal váš pohled, váš názor na to, kdy na jednu stranu vlastně existují poměrně velmi přesvědčivé analýzy, komentáře, historické práce, které poukazují na tu relativně velmi úzkou vazbu například mezi postihováním některých národnostních menšin, mezi kriminalitou některých národnostních menšin a tím, že není náhoda, že některé národnostní menšiny nebo sociální skupiny, protože ono to vlastně není jenom s tím rasistickým podtextem, ale i xenofobním obecně kontextem, že je vlastně zřetelné, že vlastně to uplatňování těch společenských norem a uplatňování té společenské kontroly a sankce má tyto široké konsekvence a že se vlastně v určitém momentu zdá, že se ty návykové látky staly jedním z prostředků, jak to udělat. Jak to moci uchopit a zneužít. A vlastně se mi zdá, že to konopí se do té turbulence vlastně přesně tímhletím způsobem jako kdyby dostalo, protože v zásadě na začátku minulého století žádným tématem nebylo, nebylo žádným tématem až téměř do 30. let. A najednou vlastně v průběhu těch 30. let dochází k takovému tomu velmi zvláštnímu objevení toho tématu. A současně velmi pozvolným způsobem. Najednou se objevují snímky, jako je Reefer Madness a podobně.
Najednou během těch 40. 50. let vlastně ten velmi systematický tlak ústící až do toho, kdy v zásadě vlastně v 60. letech to rozhodnutí na té mezinárodní úrovni bylo takhle ostré. A mě by na tom právě zajímal i ten váš pohled, protože vlastně některá ta témata se dodnes řeší. Dodnes je velikým tématem i ve Spojených státech, proč je ve věznicích takové vysoké procento uživatelů konopí, proč se tam neobjevují opravdu nebezpeční zločinci, současně poukázání na to, že on je to vlastně velmi fajn vězeň, protože se chová dobře, chová se normálně, no protože to většinou jsou docela normální lidi. Současně vyšší procento etnických skupin, které jsou postihovány. Jak se vlastně vy jako policista vyrovnáváte s tím, kdy se skutečně někdy zdá, jako kdyby ta témata okolo drog byla někdy uchopena a byla někdy zneužita vlastně k takovýmto účelům, způsobům uvažování, které v té společnosti byly předtím, jsou tady a budou tady i do budoucna. A kdy skutečně my oba dva, vlastně každý z jedné strany, se na to jsme nuceni dívat i s tímhletím pohledem, vykonávajícím svoji práci v rámci limitu zákona, ale ten zákon tvoří tak jenom lidé, podléhající těm dobovým představám. Jak vy se na tohle toho díváte? No, ta otázka regulace konopí a vlastně jakási výlučnost konopí mezi ostatními bylinami. Když to vezmeme, tak náš zákon o návykových látkách vlastně reguluje explicitně jenom opiový mák, konopí a koku ve vztahu k pěstování. To explicitně zakazuje s nějakými charakteristikami, že, příslušnými. Poměrně zajímavý pohled je historický právě do těch 30. let. A když se na to podíváte optikou českých periodik a i monografií a vezmete si jako hranici třeba rok 1920, 1900 až 1940, tak ještě v počátcích té Československé republiky nenajdete v dobových periodicích vlastně slovo marihuana. To vlastně v tom tehdejším slovníku novinářském vůbec nebylo. Někdy okolo roku 35 se objevují první články, které jsou vysloveně z dnešního pohledu přepálené. Je to asi jako když se píše o devastačním účinku krku v nějakých vyloučených lokalitách na okraji velkých aglomerací dneska v Evropě. Jsou to obrovské kriminální případy, které končí smrtí mnoha osob a zatím stojí marihuanové cigarety. Tehdy ta interpretace mediální byla vysvětlující, protože ta domácí společnost znala konopí jako hospodářskou bylinu, znala ji i pro nějaké humánní nebo veterinární jakoby samo domoléčení něčeho, ale rozhodně to nemělo nimbus drogy, která je způsobila toho člověka omámit a tím ho diskvalifikovat k nějaké činnosti. To je právě věcí až potom té aureoly 60. let jako takové. A co se týká porovnávání právních, nebo příčina důsledků v trestně právní úpravě, tak já ve vztahu k tomu kontinentálnímu právu a tomu anglosaskému, zejména tomu severoamerickému, tam to opravdu vychází z naprosto jiných premis. A řekl bych, že je to ještě širší téma, je to téma sociokulturní, ten tavící kotlík těch kolonistů v té Severní Americe, tam poměrně tam role náboženství, role vlastně toho principu, na kterém byly sestaveny Spojené státy americké, takové to upřednostňování něčeho, čemu my už tady nerozumíme v té Evropě dnes. Nerozumíme takovému tomu nenacionálnímu národovectví, které je prostě přítomné v těch Spojených státech. Ale připouštím, že mnohé regulace zákonné mohou v důsledku různých příčin dopadat opravdu na některé sociální skupiny a mohou dopadat opravdu, jak nám ukazují statistiky těch vězněných osob ve Spojených státech, opravdu výrazně disproporčním způsobem. Ale já nejsem úplně příznivec konspiračních teorií. Velmi často setkávám s otázkou, jaký je opravdový důvod
sankcí vůči nějaké konkrétní droze. A různé názorové skupiny v tom mají snahu hledat tu vliv farmaceutických lobby, tu vliv nějakých nadnárodních louží zednářských. A to jsou věci, vůči kterým jsem poměrně skeptický, protože ta moje zkušenost životní a policejní mi ukázala, že konspirací je méně než šlendriánů a nějaké opomenutí, jo, že ty konspirace, takové ty úklady v úkladech úkladů na té mezinárodní úrovni zcela jistě nejsou. A pak bych ještě řekl jednu věc. Rozhodně směšování praxe ve vztahu k regulaci drog zákonné v zemích, kde ta historie se opírala o regulaci, která spočívala v přímo postihování nějakých forem nakládání s těmi drogami, jako je užívání třeba. A ve spoustě zemí světa je užívání, a dokonce i v Evropě, je užívání opravdu protiprávní, existují tam na to normálně ustanovení nějakých trestně právních norem, ale i netrestních norem. A zemí, kde se akcentuje potírání nabídky, to znamená produkce, distribuce nějakého kvalifikovaného nakládání, k srovnávání praxe těchto zemí, je prostě nesrovnatelná. To je prostě naprosto nesrovnatelná záležitost. Ale jak vy se v principu díváte na ten samotný fakt, kdy v podstatě rozsah prohibice, jaký zažila Severní Amerika, a její důsledky, zejména z hlediska vašeho oboru, prostě, když se člověk podívá na z pohledu zákona, jeho uplatnění a výsledku, současně z pohledu kriminologického, znamená, co to dělá s celou společností, jaké důsledky v těch jednotlivých oblastech jsou, tak v podstatě s tak fatálními následky, s jakými se musela Severní Amerika vyrovnávat, respektive Spojené státy, a vyrovnávají do dneška, protože ty následky byly skutečně dlouhodobé. Jak vy sám se vyrovnáváte s tím, kdy víceméně takto radikální přístup k regulaci jedné návykové látky ukázal, jak neuvěřitelně negativní to může mít vlastně celospolečenské důsledky. A v podstatě není lepšího příkladu a není více prozkoumaného a historicky doloženého v podstatě fenoménu, který by snesl srovnání právě s tou alkoholovou prohibicí. Jak vy sám se vlastně díváte jako policista, jako člověk, který vy zase tím, že nejste řadový policista a přemýšlíte o výkladu toho zákona, jste s tím konfrontován a současně sloužíte i občas jako připomínkové místo a máte možnost se k tomu vyjadřovat, vlastně na to, že ten samotný princip této tvrdé radikální regulace vlastně návykových látek, tak u toho alkoholu vlastně ukázal, že když se to uplatní do důsledku, tak je z toho strašný průšvih. A víceméně jako ta paralela třeba, to by mě opravdu zajímalo, jak vy se na to díváte, protože vlastně, když se podívám na tu paralelu té současné metanolové kauzy, kdy mě trochu, přiznám se, irituje vlastně, jako kdyby ten komentář, že rozbijeme alkoholovou mafii, která tady v klidu 20 let se vytvářela a vytvořila velmi složité vztahy, a v podstatě to není o jedné větvi a není to jenom o dvou nebo o třech nebo o čtyřech větvích, tak i když prostě se podaří to, co se podařilo, znamená ta obrovská skupina, která je rozkrytá a je to opravdu jako úžasný kus práce, který zatím stojí, ale na druhou stranu takových skupin je tady pravděpodobně více. Současně ten strh je velmi diverzifikovaný a nehomogenní, je nespojitý. A v zásadě jediné, co ukazuje, tak celá ta situace je to, že skutečně je to o dlouhodobé systematické práci, je to o vymáhání práva, ale opravdu do důsledku. A je to o tom, že 20 let nebo 25 let se nedělo téměř nic pořádně ve vztahu k alkoholu, nechalo se to celé růst, do toho proběhla celá ta reforma okolo celníků a podobně. A nesou všichni překvapení, že alkoholový trh je tak obrovský a ještě ke všemu my ani nevíme, jak veliký je, protože žádná studie na alkoholový trh není. Tak když se úplně vrátím hned na začátek, jak vy sám se vlastně vůbec vyrovnáváte s tím rozporem mezi tím, kdy tato zkušenost z civilizovaného světa ukázala, že vlastně uplatnění toho tvrdého přístupu skutečně vlastně způsobuje naprosto kontraproduktivní výsledek a zasahuje tu společnost v nejcitlivějších místech, jako je v podobě zkorumpovaných senátorů, podílejících se na černém trhu, v podobě neuvěřitelného nárůstu organizovaného zločinu a neuvěřitelného vlastně koncentrování pozornosti, prostě protože se vlastně uměle najednou vytvořila velice lukrativní komodita, která to umí uživit a ze které je možné se nasosnout, vlastně na ní napojit a živit vlastně všechno ostatní.
Já se na to dívám jako na umění balance té regulace. Protože rozhodně nejsem zastáncem absolutní deregulace, prostě to prostě se neslučuje s praktickým životem a jsou komunity, které kdyby se deregulovaly, tak se stanou pro část té populace nedostupné a to se prostě neslučuje vůbec s tím, jak jsme tady zvyklí vnímat jednotlivce. Na druhou stranu nemusíme chodit daleko, můžeme se podívat na spotřební daň třeba z cigaret, tabákový výrobku úplně typicky. Tam je prostě známá věc, že ve chvíli, kdy se jako zvyšuje zájmu větších výnosů států fiskálních, tak to má nějakou hranici a od té hranice se to začíná snižovat a bují ten černý trh. A je to taková balanc a domnívám se, že je to u každé látky trochu jinak. To je ten pohled vlastně efektivity té regulace. To je ten jeden můj pohled. Druhý pohled, který na tu věc mám, je ten, jestli v tom konkrétním sociokulturním rámci, v kterém my se tady pohybujeme, to znamená, máme nějaký právní rámec, máme nějaký hodnotový rámec, nějaký civilizační sdílený rámec v rámci toho našeho prostoru, jestli vlastně je to vůbec objektivně možné se vymezit nějakým zásadním způsobem. Ona totiž, ta provázanost přístupu v rámci nějakých konkrétních soustátí, jako je dneska vlastně jediný stát, který má dneska hranice, je schengenský prostor. Tam tedy stojí někdo fyzicky a snaží se regulovat to, co vstupuje a to, co vystupuje. Takže se musíme na to dívat i jako na soustátí. A samozřejmě stejně tak jako zcela efektivní není žádná úvěra, vždycky taková ta černobílá, ať už absolutní liberalizace nebo absolutního represionismu. Tak já se na to opravdu dívám tak, že jsou věci, u kterých by měla být nadřazená pragmatičnost nad nějakou individuální pestrosti. Mm-hmm. Dám příklad, vždycky, když hovořím a zamýšlím se nad tím, do jaké míry mají být regulovány ty takzvané ilegální drogy nebo ty drogy, které má na mysli trestní zákoník, tak se dívám na naše úspěchy nebo spíše neúspěchy ve vztahu k alkoholu a k tabáku. Ve vztahu k těm věkovým skupinám, vůči kterým jsme se prostě společensky usnesli, že k ním nebudou mít přístup a že uděláme tedy nějaká zákonná regulační opatření k tomu, aby se nám prostě nedospělí nedostávali k alkoholu a k tabáku. Tam ty výsledky nejsou dobré, tam co přímo bych řekl, jsou špatné. A na té časové ose setkání s nějakým typem této látky jednoznačně prostě se to nedaří státu konvenčním způsobem vymáhat ani u těchto látek. Takže já se dívám i prostřednictvím této od optiky stávající regulace těch látek, těch takzvaných legálních drog. No a pokud prostě a jednoznačně jsem odpůrcem třeba typicky u gamblingu, u nelátkových závislostí. Já prostě nezdílím názor, že částečná regulace nám umožní generovat prostředky na snižování rizik spojených s konkrétně u toho patologického hráčství. A domnívám se, že ten výskyt masivního nabídky je prostě kořenem problému a já prostě nevěřím těm lidem, kteří hledají a straší nás tím, že budeme mít ve sklepích ilegální herny jednoduchých banditů, protože je to tak, že ta dostupnost ve veřejném prostoru a taková ta vnímaná normalita, žitá normalita toho, co i sociální kontrola v rámci nějakých těch primárních rodin, nějakého sociálního okolí toho jednotlivce je schopná tolerovat a odtolerovat, tak je podle mě přímo úměrná tomu, jak se k tomu přistupuje v tom jakoby celoplošně. A týká se to uměřně to, co říkám z mého pohledu, vlastně celé téhle problematiky. Určitě, já jsem velice rád to, co říkáte, jako jednak z hlediska toho diferencovaného přístupu, protože je fakt, že každá z ta oblastí má nějaká specifika, nelze to generalizovat jedno na druhé.
Ale ještě i to, co jste zmínil, tak to jsem velice rád, že jste ji takhle natvrdo pojmenoval, protože pro mě je to jako velice dobrý to slyšet a příjemný to slyšet v tom smyslu, že nebylo by v té chvíli teda víceméně poctivější, kdybychom se dokázali shodnout, protože já například v tomto s vámi naprosto souhlasím a toto je můj dlouhodobý názor, který na to mám, že vlastně ve vztahu ke konopí a k regulaci konopí je největším otazníkem, co s ním dál, nikoli v to, jak devastující by to mohlo být z hlediska zdravotního a podobně, ale že v zásadě největší problém u konopí je, jak to regulovat v případě, že by se uvažovalo o jiném režimu regulace než ten, který v této chvíli je dán zákonem a mezinárodními úmluvami. Protože příklad na alkoholu a tabáku je velmi dobrý v tom, že ukazuje, že to máme problém regulovat. A že vlastně přidáním další návykové látky do té rodiny může celý ten problém, který je o nezvládání toho alkoholu a tabáku dlouhodobém, ještě více eskalovat. A že v zásadě ta diskuze o konopí je opravdu více diskuzí o tom, jak obecně zvládnout regulaci návykových látek do budoucna, jakým způsobem se k ní postavit a jak opravdu zajistit vymáhání těch relativně jednoduchých zákonných norem ve vztahu k dostupnosti a k podobným věcem, daňovým únikům a dalším souvislostem. A že vlastně debata o konopí by nemusela se tolik soustředit na všechna ta témata, která jsou tak strašlivě rozsáhle probádávána systematicky a jsou do toho, investují se do toho astronomické částky z hlediska těch zdravotních a dalších dopadů. Že vlastně by opravdu ta debata měla mnohem více se soustředit na obecně neschopnost civilizovaného světa zvládnout tabák s alkoholem, natož abychom v této chvíli mohli uvažovat o něčem dalším. To musím říct, že to je pro mě jako velmi fajn, jestli teda já si to jenom ověřuji, jestli jsem tomu takhle jako rozuměl, protože v tomhletom kontextu jako je to prostě i přesně můj názor, který zastávám z hlediska například, kterým směrem dál se pohybovat jakoby z hlediska drogové politiky, znamená včetně toho alkoholu a tabáku, s ohledem na to, kdy dostupnost pro věkové skupiny, cena tady těchto věcí a současně vymahatelnost zákona je v zásadě něco, co já nevidím ani jeden dobrý model. Samozřejmě jsou země, které v některá z těch opatření vyzkoušela více či méně úspěšně, ale je taky vidět, že některá země je velice úspěšná, třeba ty severské země ve vztahu ke kouření, to je opravdu jako velice zajímavé a je to velice pozitivně inspirující. No na druhou stranu toho alkoholu už to zase takové, sice když to proklamují, tak tam člověk vidí ty trajekty, že jo, prostě a ty turisty chodící do těch zemí, kde to je volnější a i ten dovoz toho alkoholu a domácí výroba a podobně, že opravdu vidí, že ten alkohol ten zase ještě trošku o něčem jiném. Přijde mi to, že to je opravdu asi něco, co by mohlo pomoci možná i odblokovat tu debatu, kdybychom mohli mnohem jednoznačněji pojmenovávat ty problémy tímhletím způsobem, protože já teda alespoň mám tu zkušenost, že opravdu drtivá většina lidí, kteří ve vztahu k politice, ve vztahu k vyše postaveným úředníkům jednotlivých ministerstev a podobně, tak ta vlastně tendence vsunovat tam ta zástupná témata, to znamená diskutovat o tom, co všechno konopí dělá s tím nebo s oním. A není třeba pochybovat o tom, že konopí u dětí a u dospívajících je opravdu velice závažný problém a může to mít velice závažné zdravotní následky. Ale na druhou stranu u dospělé populace je to opravdu víceméně spíš zástupným problémem, protože největší problém je, co se vlastně stane. Teďka možná budeme svědky toho, co se bude dít ve dvou státech Spojených států. A je bude opravdu zvláštní moci pozorovat i ten moment, kdy jeden stát vystoupí a na rozdíl od té federální normy si stanoví normu jinak. A už teď vlastně federální úřady museli změnit přístup vlastně k tomu, že nebudou uplatňovat vlastně ty federální zákony na té úrovni státu. A já jsem opravdu jako velice zvědav, protože vlastně Evropa má tuto zkušenost za sebou v podobě Nizozemí, které zdaleka nešlo tak daleko jako oni. A přitom to vlastně selhávalo především na tom obrovském turismu přeshraničním z Německa, z Belgie, jako prostě z Francie. A vlastně největším problémem Nizozemí nebyli Nizozemci, co se týká užívání konopí a zacházení s coffee shopama a s tímhletím nástrojem, ale především ta obrovská turistika, kterou to na sebe navázalo, samozřejmě turistika, ze které neměli radost ani oni a ani my, co se týká vlastně toho oboru. Tam dokonce nedošlo ani k útlumu vlivu toho organizovaného zločinu, protože, jak říká klasik, myšlenka dobrá, výsledky nebyly dobré. Ono právě vlivem potenciální poptávky těch zahraničních turistů, tam k odklonu toho organizovaného zločinu od té saturace, oni to udělali, taková ta politika těch přivřených očí. Jo.
A to je zase opět, tady musím upozornit na nějakou právní odlišnost od celé západní Evropy, která se posunula už v té aplikaci trestního práva, se posunula od takového toho purismu, od toho formalismu, toho formálního pojetí práva. To znamená, ta vyplývá v zásadě z takové historické nedůvěry vůči orgánům, které právo vymáhají. To takhle prostě je, protože ty tady v našich zemích historicky vždycky byly jako donucovací, donucovací orgán vrchnosti, když to trošku nadsadí. Když to Rakousko-Uhersko doznívá. Když to Rakousko doznívá a vemte si, že ve veřejném prostoru velmi často rezonuje otázka kompetencí regulačně kontrolních orgánů všech stupňů a všech úrovní versus osobních práv, svobod. Nebojte se toho, ale teďka vlastně toho, co se bude dít, protože to, na co upozorňujete, je naprosto oprávněný, ale nebojte se toho vlastně, kdy ta zkušenost například těchto dvou států ve Spojených státech bude samozřejmě užívaná a obávám se, že i zneužívaná z hlediska toho, že toto je model a ono to tady nějak bude fungovat, samozřejmě čas ukáže, jak to bude fungovat, ale evropský kontext je hodně odlišný a středoevropský a východoevropský je ještě Víte stejně dobře jako já, že jsou prostě věci nesrovnatelné. A stejně jako jsme se před chvílí bavili, že je potřeba diferencovat v těch jednotlivých drogách, tak to, když srovnávám zdravotní důsledky zneužívání alkoholu a marihuany, tak to přeci neznamená, že jedno škodí a druhé neškodí. To v zásadě neovlivňuje ta rizika spojená s konopím, pokud teda se bavíme o konopí. Pokud se podíváme na nějaké ukazatele, které, jak jste říkal, někdo říká, že škodí na to, na ono, tak prostě dneska proroctvím z výsledku jakoby nejoblíbenější drogy, ta nám díky té jakoby rozsáhlé prevalenci, tom počtu těch uživatelů, kteří to užívají prostě různým způsobem a jakoby velmi četně, tak to generuje samozřejmě i v řádech problémy, že? Přímo uměrně tomu počtu. Já si to naprosto uvědomuji, ale jako člověk, který vymáhá právo, tak se velmi často zamýšlím nad tím, jestli prostě ta společnost jako taková by měla vždy podléhat nějakým konkrétním trendům, který třeba odvádí od nějakých tradičních věcí. Dám příklad třeba u alkoholu. My pokud tady deklarujeme, že tady máme tedy 700 tisíc alkoholiků, což prostě proti tomu 41 tisíc střední odhad problémového užívání legálních drog je vlastně by nepatrným problémem, tak já jsem nezaregistroval ve veřejném prostoru nikdy debaty o tom, že bychom měli deregulovat nějaké normy, které se týkají třeba alkoholu za volantem. Úplně typicky. Taky bychom se mohli naprosto ve vážnu bavit o tom, že bychom měli vlastně tu normu změnit, protože se přežila do jisté míry. A pak bychom se mohli bavit určitě na témata, kdy neskušený řidič pojede možná hůř než někdo, kdo je pod lehkým vlivem alkoholu a je zkušeným řidičem, nebo pro někoho absolutní nula je žádná celá 8 promile, protože je to prostě chronický alkoholik, on se nenahodí do té doby. Ale protože jsme prostě společensky odpovědní, tak jsme se domluvili na pragmatické nule a tu pragmatickou nulu v zájmu ochrany společenských zájmů, který si prostě nějak jsme si vydefinovali a kodifikovali, tak prostě o tomhle nediskutujeme. Stejně jako prostě ten silniční provoz je poměrně pěkný příklad. Taky jsem nikdy nezažil o tom, že by někdo jakoby nějak zásadně diskutoval, když poruší nějakou normu dopravní. Většinově ti lidé, pokud jedou 100 na 50, tak počítají s tím, že pokud budou přistiženi, tak budou potrestáni v rámci nějakých regulí, které jsme si tady zažili. To konopí, teda když pominu ty dopady, no, kterých třeba můžeme vést spor nějaké, Nicméně stejně jako uznávám, že existují odlišná zdravotní, sociální a kriminogenní rizika různých typů drog, tak stejně tak druhým dechem říkám, že tím, že budeme jedním říkat, že jsou měkké a těm druhým, že jsou tvrdé, tak tím ani nepomůžeme těm rizikům, které přinášejí jedny i druhé. A konkrétně u toho konopí to není jenom český kontext, že vlastně v důsledku počtu
zneužívajících konopí má, tvoří v podstatě v celoevropsky. Je to druhá podmnožina nebo druhá nejčastější skupina osob, které vyžadují nějakou formu intervence. Já nechci říkat léčby přímo, protože tam v případě té marihuany se jedná spíš o nějaké terapeutické věci. A rozhodně nejsem přesvědčen, že celá Evropa má sjednocený, a vím to, že celá Evropa nemá sjednocený přístup k tomu jakoby natlačování do té terapie a do té léčby. Ano. A stejně taky tomu v České republice. My víme proč, oba dva víme, proč je jich tolik těch lidí. Ale na rozdíl od nás, třeba v té západní Evropě volí nějaké různé modely, která ještě v tom netrestním deliktu, tomu uživateli, který je prostě zachycen buď tedy službami, jako v jedné části, a nebo tedy jako orgány vymáhající právo, tak dává najevo, že to je jednání, nebo typ chování, chcete-li, který je společensky nežádoucí. A ty protidrogové politiky evropské to takhle jasně deklarují. A dochází k tomu různými cestami. Gradující sankce přestupková, velmi citelná, no, finanční. Tím právě jsem, toto bylo přesně, ty jste mi vzal téměř tu otázku z úst. Jako, není z hlediska té pragmatičnosti a z hlediska právě toho zacházení s konopím ve vztahu té zkušenosti třeba s alkoholem, nebylo by teda v tomhletom směru lepší skutečně více uvažovat o různých typech ekonomických sankcí, o různých typech spíše v takové rovině toho přestupkového zákona, to znamená i třeba z hlediska toho řízení dopravního vozidla se všemi těmi dopady, tak jak to máme prostě dneska v silničním zákoně vlastně ve vztahu k alkoholu, nebyla by vlastně spíše tato cesta směrem k takovému trochu racionálnějšímu, více pragmatickému přístupu i k tomu konopí, to znamená, teďka nemluvím o plné legalizaci, sám si v této chvíli velmi obtížně umím představit z toho důvodu, na kterém jsme se shodli. Ale na druhou stranu vnímám, že například ta míra jednak společenské nebezpečnosti, míra zdravotních rizik a podobně, vede mě to jako kdyby trochu k té úvaze, zda přece jenom toto není trochu odlišná kategorie, u které by mělo smysl více uvažovat prostě o těchto regulačních nástrojích, prostě proto jednak, že fungují. Když vám mají vzít řidičák a vy ho potřebujete, nebo současně, když máte zaplatit 10, 20, 30 tisícovou pokutu, případně způsobíte dopravní nehodu nebo obsluhujete nějaký nebezpečný stroj a má to nějaké opravdu zásadní následky, trvalé ublížení na zdraví a podobné věci, tak přece jenom i člověk najednou vidí při testování těch obecně preventivních programů, že toto jsou typy opatření, které skutečně reálně ovlivňují chování dospělé populace. Že v zásadě třeba nějaká standardní prevence, na kterou jsme zvyklí u teenagerů, tady nefunguje, prostě dospělí tímhletím ovlivnitelní nejsou. A naopak, jako kdyby soubor poněkud přísnějších, ale stále ještě, řekněme, v nějaké normě aplikovatelných, aby neničili úplně rodiny, neničili jednotlivce a nevedli k tak fatálním věcem, jako například jsou nepodmíněné tresty. Nebo případně opravdu jako ekonomické sankce, které znamenají jednoznačnou ruinu, to znamená prostě milionové částky, částky v úrovni desítek milionů, že v zásadě nebyla by toto jako kdyby varianta, která by stála za pokus? Víte dobře jako já, že když si postavíme proti sobě evropské nebo evropská data, která hovoří o vymáhání práva v oblasti drog, vezmete si, třeba uděláte si takový koláč z komodit, tak Česká republika dlouhodobě vykazuje minimálně 80-20 v tom objemu stíhaných drogových deliktů, které hovoří ve prospěch kvalifikovaného nakládání. Je to výroba, distribuce, dovoz, vývoz, zkrátka kvalifikované nakládání. Těch 20% to je držení většího množství drogy, ať už jakékoliv. Ano. A to ještě často na udání. A to velmi často na nějaký podnět externí, kterým samozřejmě policie povinna se zabývat, dotahovat do konce. To je věc jedna. Co se týká nepodmíněných trestů, vy znáte skladbu vlastně sankcí v České republice. Víte, že u prvopachatelů, u nás nepodmíněné tresty nejsou na pozadu dne,
A prostě úpící uživatelé v našich vězeních opravdu jako nejsou. Oni jsou tam samozřejmě v nějakých sekundárně podmíněných situacích. Jenom abyste mi rozuměl, ta moje otázka nemířila vůbec k tomu, že by toto nebyla pravda, že bych to neuznával, jako, protože skutečně z hlediska všech těchto statistik je Česká republika se jeví jako opravdu velice umírněná, konzervativní země, spíše velice tolerantní a konzervativní v tom smyslu, že se nepřehání jako prostě ty věci do žádných extrémů. A máte pravdu v tomhle tom. Ta moje otázka spíše mířila k tomu, přestože platí toto a přestože z mého pohledu, byť, já nevím, moc se mi nelíbila ta kauza okolo těch growshopů a rozumím vaší motivaci, teda myslím si to aspoň trochu, že mi srozumitelná a některé ty věci jsou bez pochyby varující a bylo by dobré o nich diskutovat, ale řekněme, toto je kauza, která hodně vyostřila ty názory, ale obecně naprosto s váma souhlasím v tom, že my jsme na tom relativně velmi dobře, co se týká v tom, že to policie u nás skutečně nehrotí, když to takhle zjednoduším ve zkratce, aby to bylo srozumitelné. Na druhou stranu, ale přesto mě to vede k tomu, protože to spektrum jednak těch trestů je stále k dispozici. Jinými slovy, riziko, že do toho spadne i člověk, který nemusí, je. A současně se mi zdá, jako kdyby to bylo zbytečné, tento široký vějíř. Tam mířím trochu. Nechci tím otevřít otázku, jestli si my můžeme jednostranně teď dovolit zajít nějak dramaticky za tu... To si myslím, že ne. To si myslím společně, že ano, ne. Ani jedním směrem. Na to opravdu si myslím, že Česká republika nemá příliš postavení, aby mohla takovouhle věc otevírat. Ale na druhou stranu, v případě, že tyto hlasy budou postupně sílit, jakože sílí, jestli skutečně by naším příspěvkem nemohlo být určité umírněné, racionální, pragmatické prostě uvažování i v tom smyslu, že si to umíme představit a že nebudeme podporovat ty radikální prostě pohledy na tu věc, ať už jsou motivované čímkoliv a jedno, jestli to je ekonomickým přesvědčením nebo náboženským přesvědčením, anebo blbosti. To mi přijde, že je v podstatě irelevantní, protože na konci to stejně vede ke špatným důsledkům a rozhodnutím špatným. Ale jestli by to vlastně skutečně nestálo více za úvahu a být přispívatel i do té diskuze, včetně té mezinárodní diskuze, vlastně toho, že jednak i naše samotná zkušenost ukazuje, že to hrocení není nutné a že ta cesta trošičku umírněného a vyklidněného přístupu jako prostě vykazuje taky nějaké výsledky, ale že současně skutečně ta cesta k ekonomickým regulacím na úrovni ekonomických sankcí, pokut a podobných věcí, případně ve správním řízení odebírání řidičáků nebo případně jiných výdobytků, které může řadový občan mít, jestli by vlastně tato cesta nebyla mnohem lepší cestou, jak vlastně s takovým fenoménem, jako je konopí, nezačít zacházet a jestli by vlastně bychom nemohli být jednou ze zemí, která bude do toho opravdu i systematicky dlouhodobě přispívat, protože si myslím, že ta zkušenost tady je dobrá. V zásadě dobrá. Samozřejmě, že nikdo nemá radost, ani já, z toho, že tady máme takový obrovský počet uživatelů a odhad, že máme těch dlouhodobých pravidelných uživatelů mezi 200 a 400 tisíci, není ničím příjemný. Na druhou stranu, ale se mi zdá, že v zásadě, upřímně řečeno, nemám pocit ani v tom mezinárodním srovnání, kdy se člověk dívá na ty statistiky, že bychom byli až takovou děsivě mekou návykových látek v Evropě i přes ty relativně vysoké spotřeby a hlavně, že těch excesů nemáme tolik. No to je věc, která zase zajímá mě na vás. Co se týká, já ještě zkusím dokončit myšlenku, která se týká těch přestupků drogových. Kdybychom přistoupili na nějakou konvenci evropskou, tak bychom se dostali do debat o centrální evidenci přestupkových jednání, která je naprosto normální v rámci Evropské unie. A to ne vybraných typů přestupků, to jsou prostě přestupky, protože přestupkový zákon je také zákonem. Ano. A pokud někdo prostě nějakým soustavným způsobem porušuje přestupkový zákon, tak z mnoha ohledů, pohledu toho státu, jako se stává vlastně takovým jakoby svévolným jakoby odpíračem toho zákona jako takového. A tam takové to zboštění trestního práva, jako známe u nás, že dokud někdo tedy není zadržen a není dán na vazbu, tak vlastně to je v pohodě. Ať se bavíme o obchodních, daňových, jiných deliktech, že správní řízení u nás má tu váhu jakoby nulovou a k tomu tedy přispívá i ta absence té, takže my neznáme vlastně ani recidivu. U těch drobných deliktů drogových my nejsme schopni zadokumentovat recidivu, která by mohla zakládat potom tu gradaci té sankce nebo to větvení do nějakých jiných věcí.
Samozřejmě takové ty extrémní právně puristické pohledy říkají o tom, že člověk žije v předivu právních vztahů. Ono je to v zásadě pravda. Protože a takové ty liberální pohledy říkají, že každý sám je tedy strujcem svého štěstí a extenzivní výklady ústavy, tedy práva na štěstí, jo, hovoří o tom, že člověk má jakoby právo se svobodně omámit. To by bylo asi pravda, kdybychom žili v nějakém jako souboru individualit, ale oba dva dobře víme, že jestli něco přináší jako rozklad nebo rizika, tam, kde nepřicházejí zdravotní třeba rizika, tak to jsou prostě sociální rizika, která už mají živnou půdu v té dezintegraci sociální. Kdy prostě já vždy si vzpomenu na takové to finální konstatování té práce, kterou psala vaše paní s vámi, kdy jste posuzovali takové ty výzkumy, které se týkaly reversibility, užívání konopí, je to práce, které se stále vracím, protože má spoustu jako podnětných informací. A tam vlastně zkonstatováno, sečteno, potrženo bylo, že ta plná reversibilita je jako se tam kloníte k té plné reversibilitě. No to je prostě věc, která ze zdravotního hlediska, z lékařského hlediska, jsem přesvědčen, nemám důvod si myslet, že to není pravda, ale poukazuji na to, že pokud konfrontujete nějakého rodiče, kterému se desocializuje dočasně jeho potomek, ty aspirace ne těch rodičů, ale ty přirozené aspirace toho dítěte zaniknou v nějaké amotivaci, v nějakém prostě zaškobrtnutí jakoby, tak ty dopady na to širší okolí toho jednotlivce, to prostě není jakoby úplně každého věc. Já se opravdu domnívám, že to není úplně každého věc. Ne, tohle to je srozumitelné, ale na druhou stranu v zásadě tím nás to znovu žene do toho nešťastného srovnávání s tím alkoholem, kdy na jednu stranu samozřejmě bez pochyby excesivní užívání konopí je nebezpečná věc a excesivní užívání, znamená denodenní pravidelné užívání, případně dokonce několikrát denně, je něco, co bez pochyby jako prostě víceméně znemožňuje i výkon drtivé většiny běžných povolání, studium a podobné věci. Na druhou stranu, ale toto bez pochyby není něco, co je možné nechat jen tak a není to něco, nad čím je možné mávnout rukou. Na druhou stranu, zvláštní na tom je, že vlastně v drtivé většině lidí takto prudkou emoci a pohoršení a pozastavení se nad svým potomkem není spojeno třeba s tím alkoholem nebo s tím, že jestliže máme téměř 40% teenagerů, kteří začnou kouřit pravidelně, že drtivá většina těch rodičů v zásadě je celkem v pohodě a je jasné, že na to kouření oni v podstatě do 30 neumřou, ale koukají na své děti, který až jim bude 45, 50 nebo 55, tak umírat budou. Budou umírat o 10, o 15, o 20 let dříve než jejich vrstevníci, kteří nekouří. Pokud budeme se dívat jenom na ty tvrdá data a budeme se bavit o té morbiditě a mortalitě u těch látek. Jinými slovy, zase zpátky, jako kdyby do toho pragmatického přístupu, já si například vůbec nemyslím, že bychom neměli řešit ty individuální případy, nebo dokonce, že by i ta sociální část toho měla být výjimuta jenom proto, že například u dospělého jedince se zdá dnes, že poměrně dost přesvědčivě už víme, že ta reverzibilita například u těch poruch paměti je téměř doplná, to znamená, že tam vlastně nejsou trvalé následky. Ale to je například jenom u dospělých. Naopak dnes už jsou zase přesvědčivé doklady o tom, že například u dospívajících je to jinak a může to být nebezpečné. Ale já bych jako kdyby vrátil zpátky ještě možná o ten jeden bod té naší diskuze, který mi pořád rezonuje. Jestli by skutečně nebylo tou cestou ta větší míra individuální zodpovědnosti vyjádřené jednak těmi sankcemi, to znamená tím, že pod vlivem sednout za volant, ovládat nebezpečný stroj v práci, testy, tak jak máme spousta zaměstnavatelů kontroluje na alkohol v průběhu pracovní doby. Proč by neměli mít právo do budoucna u některých rizikových profesí naprosto natvrdo, no konec konců dneska už to je vlastně dneska realita. Mají to zákonné právo, jo, každý zaměstnavatel. I v tom uvažování, jako jo, ta stejná úroveň ty kontroly, to znamená prostě hold, je to řidič městské hromadné dopravy, tak prostě bohužel jako prostě jednou za čas namátková kontrola na alkohol, na návykové látky. A jedna rovina, jako kdyby těch sankcí tohohle typu, a ta druhá rovina,
byť je to nebezpečné a má to určitě mnoha úskalí, tak na druhou stranu, jestli skutečně není cestou otevření takových témat, jako jsou témata zdravotního pojištění a sociálního pojištění, která mně se zdají být jako kdyby takovými zatím dřímajícími, málo využitými nástroji v oblasti regulace návykových látek, protože, ačkoliv v některých zemích už je vidět, že to téma jde nahoru, protože tam se vás to velmi zásadně dotýká. Jedna věc je, že prokazatelnost toho, že něco užíváte v nějakém momentě, není až tak těžká. V momentě, kdy máte třetí, čtvrtý, pátý správní delikt a byl jste, řídil jste nebo něco jiného dělal pod vlivem, současně spousta návykových látek zanechává rezidua v těle. Ať už na úrovni vlasových testů, nebo jiných možností, které jsou z hlediska testování. A současně zanechává rezidua i v té podobě té povstupné devastace zvětšených jater, tamto. A jestli by skutečně nebyla cesta, já nechci to jako kdyby vnucovat a tlačit na vás, ale já skutečně tímhle směrem jsem ji uvažoval opakovaně a v některých debatách jsem se do této polohy takhle vlastně sám sebe dostal, kdy mi přišlo, že by mnohem zajímavější mohlo být přenést mnohem více tu zodpovědnost na tu individuální úroveň, začít tlačit na takové věci, jako jsou rozdílné sazby zdravotního, sociálního pojištění, prostě proto, protože tam ten stát na to nakonec doplácí. Já rozumím, kam míříte, je to taková motivace jako ekonomickou pobídkou v podstatě. Ve vztahu k zdravému životnímu stylu. Jo, to znamená, to, co jste zmínil, tu ústavu, jako prostě, že každý má právo si zničit zdraví, má. Ale my nemáme povinnost to každému prostě platit a nemáme důvod, proč napínat ten rozpočet víc a víc. Jinými slovy, je nějaká základní úroveň pojištění a prokáže se toto, prokáže se ono, bude dvojnásobná ta sazba. Já se znalostí českého naturelu si myslím takového toho velmi, velmi jakoby senzitivního k regulaci a senzitivního k omezování osobních jakoby domnělých mnohdy osobních svobod, které jdou nad zákon, tak se domnívám, že taková ta touha být nezávisle nekonformní v některých věcech, a on se to ukazuje i v těch zemích, které se pokouší experimentovat s těmi tuky a s kouřením s dalšími věcmi, tak to, ta lidskoprávní strunka u nás je velmi, velmi napnutá. Tam jako u nás, já to cítím z toho pohledu té své profese, že je to velmi, velmi citlivá věc. A pokud máme zákonnou premisu, že sebepoškozování není trestné, dohodli jsme se společensky, že to, když se někdo bude sebepoškozovat, takže nebude podřazeno žádnému deliktu a že v rámci nějaké společenské solidarity ho teda odléčíme nebo teda zachráníme nebo tedy ho nahodíme zase. Ale nebylo by to poctivé to otevřít? Jako jaká společenská solidarita v tomhletom případě? Jako, jo? To je v podstatě solidarita s lidmi, kteří se odmítají chovat zodpovědně, kteří odmítají přijmout zodpovědnost sami za sebe. A teďka odmýšlím tu nejrizikovější skupinu jako lidi, kteří mají těžké psychiatrické komorbidity, kteří v podstatě jsou těžké poruchy osobnosti a vývojové poruchy a další důvody, prostě proč se ty lidi chovají absolutně tak, že se nevejdou do normy a skončí často na ulici, na skvotu jako prostě a podobně. Ale když se budeme bavit o tom mainstreamu, o té většinové populaci a budeme se bavit o tom, že prostě ty lidi chtějí normálně fungovat, a určitě nikdo ani kvůli alkoholu, ani kvůli cigaretám, anebo kvůli konopí nechce sedět ve vězení a podobně. A současně prostě vidíte, že u těch některých zkušeností v zahraničí a stejně tak jako s alkoholem u nás, že to chování těch lidí ovlivnitelné prostřednictvím těchto typů sankcí je prostě přece jenom za ten volant, i když si u nás sedne spousta lidí se zbytkovým alkoholem, případně prostě po napití, tak přece jenom ty lidi už jsou vycvičeni, že si na to musí dávat pozor a že to je opravdu veliký problém. Ví se o té hranici té jedné promile, to znamená prostě i toho prolomení se do té roviny trestného činu a podobné věci. Proč by vlastně takovýto princip skutečně nešlo trochu systematičtěji rozvíjet? Já bych si to opravdu uměl velmi živě představit, ačkoliv teda má to různá úskalí a znamenalo by to zřejmě jít krok za krokem a i hned si ověřovat, jestli to funguje a jaké to má dopady, ale dávalo by mi to logiku. Protože mě skutečně z mého pohledu dává velmi málo logiku například kvůli konopí zavírat. Mně mnohem víc se líbí prostě minimálně v této chvíli ta úvaha jako opravdu o té hraně, po které jsme v zásadě trošku nastoupili v těch minulých 10 letech.
A musím říct, že já bych si velmi živě uměl představit, že by to mohlo v klidu pokračovat dál. Samozřejmě otázkou je, co se bude dít okolo nás. Už takhle jsme byli opakovaně atakováni, že jsme velmi liberální v Evropě. Jsem si toho vědom. To vychází z reálných komparačních srovnání. Jsem si toho vědom, že jsme byli opakovaně atakováni na mezinárodní úrovni. Skrz to byla spousta problémů. Na druhou stranu, ale prostě druhá strana mince je, že ze strany mnoha států, ze kterých jsme byli atakováni, tak jsou to státy, které sami teda mají co zametat před vlastním prahem. A pak najednou člověk kouká na ty úplně extrémní kroky a v zásadě teda to, co se stalo v těch Spojených státech, je docela dost extrémní krok. Já si skutečně nemůžu představit, jak to tam bude vlastně teď fungovat dál, ale bude to zajímavý sledovat. Jestli skutečně pokračovat dál tady v tomto nastoupeném trendu, ve kterém jsme, by nebyla prostě víceméně taková opravdu racionální, rozumná věc. Každá forma regulace musí mít nějaké svoje konkrétní podmínky. V České republice na úrovni trestních deliktů se opravdu nepropracovala ani k registru přestupků. To je to projekt, který byl otevřen už asi 5 politickými garniturami, a to jenom v nějakých selektivních konkrétních trestných činech, a to vzdáleně ani v horizontu mnoha let nebylo plánováno, že by do toho padaly delikty. Obecně tam ten oddíl proti toxikomanii. Já chci říct ale jednu věc, ono takové to volání, ono je to nesmírně polarizované, ty názory na to. Takové to volání po takhle, regulace, jako věřím v preventivní potenciál sankce. To je přesně to, co říkáte, je to u alkoholu, je to u jízdy vlakem, když jedete a víte, s železnou pravidelností do České třeba přijde průvodčí, tak trtivá většina lidí si ten lístek koupí. Kdyby věděli, že přijde možná revizor a možná v Přerově a možná taky vůbec, tak by ta disciplina byla trošku jiná. To přeci není neschopností. Takhle, proto, aby se dal táhnout vůz 10 lidmi, tak je potřeba prostě, aby převážná většina těch lidí se zapřáhla a někam jakoby konsenzuálně ten vůz táhla. Zákony nejsou špatné. My všechno, o čem jsme tady dneska hovořili, je pokryto zákonem. Nedospělí se nemají dostat k alkoholu, k tabákovým výrobkám a k drogám. Ale realita. Nemají se dostat, mají z péči řádného rodiče na ně dohlížet jejich zákonní zástupci. Všichni ostatní dospělí, kteří s nimi přichází do interakce, tak jsou ze zákona povinni jim aktivně zamezovat v přístupu k těmto látkám. V případě, že to rodiče nedělají, tak opět máme další, ať už z občanského práva nebo z přestupkového práva, máme další a další sankce, které pošťuchují ty dospělé, aby se chovali řádně. Ale realita je taková. Realita je taková, že dneska velmi obtížně přesvědčujeme ty aktéry, to znamená třeba školské prostředí, orgány sociálně právní ochrany dětí, městské policie, obecní úřady, které jsou příslušné k přestupkům, aby kooperovali a aby si spontánně vyměňovali informace. Protože taková ta pachuť toho, že je to věc té rodiny, těch rodičů, a takové to práskání mezi těmi institucemi, to tady stále stejně rezonuje. Takové to psaní, úplně typicky, když ještě jednou těch napíšu to do školy, jo, takový to historický. Jo, jak to mezi těma institucema zapouzdřeně běhalo tyhle ty informace a ten člověk byl v jakési pasti sociální kontroly, která byla ještě jakoby nad rámec těch přirozených vztahů. Tohle to ten stát umí. Já vám akorát říkám, že ze znalostí českého naturelu, kdyby se tady uplatnila polovina regulačních opatření, které vedou k poměrně dobrým prevalenčním výsledkům právě u užívání třeba konopných drog v Evropě, tak to je něco, co si tady málo kdo dokáže představit. Ať už jsou to evidence lidí, kteří drogy užívají. To jsou, jaké z toho to vidíte vy východisko? Protože v zásadě to, že by... Já jsem sice řekl, že bych si uměl představit a myslím si, že ještě pořád naše zákony jsou relativně přísné ve vztahu k návykovým látkám a že si myslím, že ten vývoj bude jednoznačně směrem k určité liberalizaci další. Ale co vy vidíte jako východisko právě v tom, že nejenom ten rozšiřující se a opravdu zamořující ten náš veřejný prostor, právní nihilismus, který tady je, a současně to, že to já s vámi naprosto souhlasím a na tom nelze nic pochybnit, protože to je viditelné úplně všude, že vymahatelnost toho zákona a vnímání vlastně těchto norem je skutečně posunuté do roviny, která už začíná ohrožovat ten samotný systém, to naše dennodenní fungování. A že to je ten rozdíl mezi tou Velkou Británií a mezi Německem, alespoň tím civilizovaným
Německem. Prostě v tom vnímání toho zákona, ve vnímání těch norem a ve vnímání policisty a podobně. Co teda vy vlastně vy sám pro sebe třeba v tomhle tom vidíte jako teda východisko? Já vidím východisko v tom, že si budeme prostě říkat pravdu. Že ve vztahu k drogám se k těm drogám budeme opravdu chovat tak, jako kdyby se dotkli našich blízkých. Prostě já vidím výraznou disproporci mezi vyjádřeními v celé škále odborníků ve veřejném prostoru, kteří jakoby z mého pohledu vesměs tu problematiku staví jako něco fatálního, jako něco abstraktního. To není nic abstraktního. Všechny ty děti, o kterých mluvím, jak jsou něčí. A všechny jsou něčí a prostě každý má k tomu svému dítěti, k těm svým nejbližším nějaký úplně zásadní vztah. A tam by úplně stačilo v první fázi, aby ti dospělí, kteří se potkávají s těmi nedospělými, kteří spadnou do nějakého experimentování, do těch problémů, tak se na ně dívali obdobným způsobem. To by pro začátek by to naprosto stačilo. Prostě je to tak, že málo kdo při konfrontaci s drogovým problémem, ať už jakýkoliv, ale i alkoholickým problémem ve svém bezprostředním okolí, málo kdo je takový, že to jako by dokáže zrelativizovat. Že dokáže říct, no tak teda zaplať mámu, že náš František teda kouří jenom trávu, protože já bych si dokázal představit, že by taky nitrožilně bral heroin. To takhle není. Ale už jsou lidé, kteří o tom na té obecné úrovni, pokud hovoří o ostatních, tak to takhle zobecňuji. A já vždycky, když s těmi lidmi mluvím, a také to vidím, že tam, kde došlo k osobní zkušenosti s tím problémem, tak tam ty názory jsou podstatně rezervovanější. No. A já se tedy obávám jedné věci. My budeme prostě odsouzeni k tomu, a jak se klasicky ta amplituda liberalismu a konzervatismu, jak se střídá v historii, tak to, tak jak já predikuji, tak tam, kde se ta zkušenost bude citelnější, tak obvykle vnuci velmi liberálních generací jsou velmi konzervativní. A když se dneska rozhlednu po Evropě a odhlednu od těch dvou států ve Spojených státech i od toho experimentu uruguajského. V Evropě máme nějakou škálu od represivních trestní úpravy až po liberální. My jsme opravdu v poměrně čestném středu, jo, v tom, jak máme nastaveno právo. Domnívám se, že do budoucna, a zohledňuji imigrační vlivy, nákladnost, společenské náklady, zohledňuji vlastně ty lídry evropské, ti, kteří to budou platit, ten projekt celý. Tam já žádný náznak liberalismu nevidím. Ani toho pragmatického liberalismu, jak o něm hovoříte. Tam naopak vidím velmi velký příklon k otázce společenského uplatnění toho jednotlivce. Ten jednotlivec se buď rozhodne, že bude konvenční s tou společností a ta společnost teda jakoby ponechává svému osudu a celkem dává velké garantované svobody. A nebo pokud je nekonformní, tak velmi citelným způsobem mu naznačuje a činí mu nevýhodným ta jednání, které jsou neproduktivní pro tu společnost. No. A já opravdu si nemyslím, že by v dohledné době někdo z nějakého čirého pragmatismu v evropském prostoru zásadně změnil regulaci ilegálních drog. A pokud se podíváte na historický posun, tak pro mě jedinou nadějí, kterou já mám, tak je třeba posun vývoje společenských názorů a chování ve vztahu k tabáku. Třeba otázka vývoje společenského pohledu na tabák a jeho užívání, to je prostě celkem ještě pochopit v reálích historických pro nás pochopitelná věc. Jak se to vyvíjelo od takového to bezuzdného kouření v nemocnicích, v kinech, prostě naprosto na veřejných prostranstvích. A neřekl bych, že by mělo nějaký velký význam ve vztahu k tomu chování většinovému regulace jako taková. Já si nemyslím, že je to plodem regulace. Je to prostě vývojem většinového chování a takového toho tolerovaného chování. A dneska se dostáváš do úplných extrémů, kdy vlastně ti kuřáci nejenže už jsou menšinoví, nebo jsme menšinoví, protože já jsem také jako kuřák tabáku,
ale už pokud máte nějaký sociální rozměr, tak už je vám to jakoby diskomfortní sociálně. Hmm. Jako já prostě, když jsem někde, kde z 20 lidí prostě kouříme dva, tak si jdu zapálit dvakrát takhle ven a pak dál už nejdu, protože mi to naopak jako by mě, dříve to bylo tak, že ti kuřáci se združovali většinově někde ano. A tam se probíhalo to gro, se ale teďka ano. Se ostrakizují vlastně ti kuřáci sami. A skoro bych řekl, že vliv politik na ty většinové prosazované, ten je velmi diskutabilní. To jo, ale současně nelze zase na tom říci, že byť se zmenšila ta množina a děje se to, co se děje, a to je velmi dobře. Na druhou stranu těch kuřáků je obrovský počet, jenom v České republice ten prevalenční odhad jako prostě pravidelných kuřáků je 2 miliony. Ale zmínil se tam dvě věci, které trochu mě vyprovokovaly k reakci. Jedna věc je, já jsem si toho vědom, že někdy kolegové, konec konců možná ani já nemám vždycky úplně nejšťastnější vyjádření, že ten názor, který vlastně je šířen v tom veřejném prostoru a který jde do médií, že jednak si vzájemně odporuje, jednak ty argumenty jsou někdy nefér a nejsou úplně postavené ani na úplně čistě klinickém dobrém zhodnocení, ani na úplně tom, co přináší věda. Ale na druhou stranu, v tomhletom smyslu, máme to máslo na hlavě v obě dvě strany. Jako jo, že v zásadě stejně tak, jako někdy není férové vyjádření z té strany lidí, kteří dělají v léčbě, v prevenci, anebo se obecně zabývají těma regulacemi a podobně, tak stejně tak, jako vlastně je zřejmé, a vidíte to určitě i na svých kolezích, že vlastně někdy do toho veřejného prostoru vypouští věci, které, jako, kde se dopouští různých faulů, jako prostě argumentačně a podobně, že tady si myslím, že možná, jestli něco bychom možná měli udělat společně v obě dvě strany, tak je možná to trochu sklidnit a možná oříznout některé ty radikální byty. Já si neumím představit, jak by to šlo udělat v praxi. Já myslím si, že to je nemožné. Ale možná, že to je spíše takové, aby jsme o tom mluvili a abychom si řekli, že ty extrémy škodí, jako, že jsou v podstatě kontraproduktivní pro obě strany a v zásadě vytváří akorát chaos v hlavách lidí, jako prostě v tom, že najednou proti sobě stojí dva názory, které se striktně vylučují. Není možné tam najít jakékoliv konsenzuální stanovisko a přitom oba dva ty názory v podstatě reprezentují opravdu ty nejkrajnější varianty a obě dvě varianty, které nejsou moc čisté argumentačně. Já bych zkusil ještě, protože mě ten podnět, který přišel, byl docela dobrý v tom smyslu, kdo vlastně má co pod kontrolou, kdo má a chce a může kontrolovat někoho jiného. Podotýkám tak, jak vy jste zmínil, že jste kuřák. Já jsem 2 roky se toho zbavoval a na 17. pokus se mi to povedlo. Zatím. Takže už několik let nekouřím. Na druhou stranu nejsem úplný abstinent alkoholu, ale od alkoholu. Současně ale třeba teď je únor a mě strašně zaujala přes 14 dny taková iniciativa, která mě opravdu jako velmi tak práskla do očí, že jsem si říkal, toto je opravdu fajn pokus, kdy jsem byl upozornit na existenci skupiny lidí, kteří jsou z různých společenských profesních skupin a oni tomu říkají Liga otevřených mužů. A velmi mě to nadchlo v tom smyslu nejenom genderové, to je teď takový moderní to říkat genderově, protože to byly v podstatě takový celkem normální mužské názory na to, co je mužství, na to, jaká je role muže ve společnosti a tahle ta témata. A to, co mě zaujala, byla jedna jejich aktivita, které oni říkají suchý únor. Což je skvělý v tom, že v podstatě ty chlapi se tam dohodli na tom, že budou nejenom oni, ale budou se snažit to šířit jako prostě, aby si chlapi mohli zkusit, a není to jenom pro chlapy, můžou i žensky, prostě v únoru jako měsíc bez alkoholu, tak jsem tu iniciativu nejenom podpořil a říkal jsem si, a to je dobrá příležitost a udělám si taky suchý únor. Takže jsem zahájil suchý únor před více než týdnem, kde už jsem začal dříve. A tak mě to tak pěkně do toho sedlo. A myslím si, že to je přesně teda k tomu tématu té otázky, co znamená mít nebo nemít pod kontrolou. Já mám na to ještě takové ty obezličky, to znamená typu, máme nějakou mezinárodní klasifikaci porucha onemocnění, tam máme nějaká kritéria, ta vydefinovávají, co znamená ztratit kontrolu a říkají, za jakých okolností můžeme daný stav nazvat závislostí. A ovšem tam je trochu problém. Mám tuto obezličku,
používáme ji samozřejmě v praxi. A je tam jakýmsi způsobem definováno, co znamená, když někdo ztratí nad sebou kontrolu. Určitým problémem je, proto jsem se taky zarazil, protože, abych byl férový, tak část těch kritérií nejsou kritéria zdravotní. Část těch kritérií jsou kritéria sociální. Nepochybně. A to pro ten obor bohužel právě říkám proto, protože je to velmi vachrlaté v tom momentě, je do značné míry určující, protože například velmi často po nás nechtějí léčbu ti lidé, kteří se dostali do problému, ale jejich okolí, jejich manželky, partnerky, děti, docela mladé, malé děti. A to je jeden rozměr toho problému. A druhý rozměr toho problému je, že ta individuální svoboda, a vnímám to čím dál tím ostřeji, musím říct, že s každým dalším jakoby rokem v tom oboru se vnímám na sobě, jak se v zásadě v tomto směru vyostřuje ten pohled na tu věc, kde je vlastně to právo ničit si zdraví, právo užívat nějakou návykovou látku a kde nastupuje ten moment, kdy to má dopad na někoho jiného, ať už na to, že kvůli alkoholu je jako jeden z nejvíce kriminogenních faktorů ve vztahu k násilí a ke všem násilné kriminalitě a podobně. Domácí násilí jako jasně, veliké téma jasně. A všechny tyhle ty věci s tím spojené. A současně, kromě toho, že to zasahuje nějakým způsobem okolí, to znamená, rozflákám auto, zabiju sebe, zabiju někoho jiného, protože jsem řídil opilej a podobné věci, nebo to může mít jemnější vyjádření, řvu v noci ve 2 ráno na ulici, budím tam lidi, rozkopávám jim popelnice, vymlacuju tam výlohy a podobné věci. A nebo ještě když půjdu dál, tak kromě toho, že vlastně ničím to okolí, nebo dokonce si zničím sám sobě zdraví, tak v nějakém momentě nastupuje ještě to, co mi přijde, že je velmi důležitého. A je to stejná logika, se kterou si někdo stoupne na snowboardu do lavinového pole a ono se to s ním utrhne. A v zásadě někdo jiný má nasazovat kvůli němu krk. A kromě toho, že má nasazovat kvůli němu krk nebo zdraví minimálně, tak současně to stojí strašlivý peníze. A vnímám, že toto je něco, co musí v té diskuzi zaznít. A pokud to má být férová diskuze, tak prostě tam nemůže zaznívat jenom to, že někdo má pocit, že má právo užívat si svoji návykovou látku, ale že tam současně musí zaznít, že to má nějaké důsledky. A teď se musíme bavit o tom, jakým způsobem se dají ty následky nést. To je přesně ta reminiscence, myslím si, na tu první polovinu té naší diskuze vlastně o tom, dobře, nič si své zdraví, ale v tom případě si více přispívej na to, aby ses mohl léčit. A nemusí to být jenom závislost, ono to může být otázka toho, že hold v nějakém momentě to může být karcinom na tlustém střevu, anebo to prostě může být otázka prostě hepatitidy nebo něčeho a budeš se muset na tom podílet, protože my nejsme ochotni na tvé právo přispívat, protože my máme právo říct, že prostě sorry, nezlob se, já to nehodlám platit a jsem přispívatel do těch daní a nehodlám na to platit. A moje právo je říct ne. Jinými slovy, stejně tak jako proti sobě voličsky budou stát skupiny, které říkají prostě my máme právo si ničit zdraví, tak se domnívám, že naprosto legitimní, když bude stát jiná skupina a já bych se přidal k té druhé skupině v tom, že budu křičet nezlobte se, ale já nejsem ochotný doplácet zbytečně na tohleto, protože prostě vy jste si to udělali tímhletím způsobem. A současně musí existovat nějaká míra mezi tím, co můžeme léčit a mezi tím, co už prostě nejsme schopni zaplatit. Otevírám tím pádem i rovnou to téma, protože to se netýká jenom návykových látek. Vy jste to už vlastně ten příklad i použil, že jo? Je to otázka i obezitologie a dalších oborů. Otázkou je, co vůbec v dnešní tematice zdraví a medicíny je možné říct, že si za to člověk tak trochu do určité míry nemůže sám svým životním stylem, co ráno jíme, jak jíme, jak pravidelně jíme, kolik je tam zeleniny a všech těchto věcí. A jsem si vědom toho, že skutečně toto je extrémně citlivý moment. Otevírat toho, že lidem budeme lajnovat nebo říkat, nebo vůbec kdo má právo říct, my vám budeme říkat, jak máte žít a podobně, to je velice citlivé. Ale na druhou stranu si myslím, že v té diskuzi musí zaznít, že v podstatě všechno možné není. Národní rozpočet a zdravotní rozpočet jako jeho součást je nějak definován, má to nějaké hranice a my v podstatě na to v nějakém momentě nebudeme mít. A to si myslím, že by pro tu diskuzi mělo být jako určující, aby tyhle ty věci z toho nevypadly. To znamená, možná, že, a to se mi líbilo to, co jste řekl, jako, že v zásadě, jestli v naší společnosti tím mlácením ode zdi ke zdi
Nenastává ten moment, že máme problém vlastně pojmenovávat racionálně ty středové varianty a bavit se o tom a těmi různými perspektivami dojít k nějakému rozumnému konsenzu, že více charakteristické pro nás v posledních letech, možná v desetiletích, je opravdu to mlácení ode zdi ke zdi, jako mezi těmi extrémními názory a současně vlastně ta veliká míra frustrace, kterou to způsobuje, protože samozřejmě, že ty extrémní názory ani jeden nemůžou uspět. Ale tím pádem vlastně to, co to v každém musí nutně vyvolat, to znamená to, že s takovýmto názorem skutečně nemůže prorazit. A My jsme historicky prošli jako spoustou takových názorových zvratů, které se opravdu takhle dají nazvat, jako zleva doprava, ode zdi ke zdi. Já vám interpretuju zhruba dva svoje postoje. Ten jeden postoj je policisty a policie je zřízená od toho, aby prosazovala a vymáhala zákon. Zákon, dokonce je to postavené v našem pojetí, takže že policie zákon ani nevykládá, ani nevynáší nějaké soudy. Policie dokumentuje pod dohledem státního zástupce, následně ten případ, pokud je to hoden, dochází k soudu, tam je tedy nějaké rozhodnutí o vině na trestu. Policie je nástrojem toho zákona. Zákony se mají dodržovat, zásada římského práva. Tam se mělo za to, v podtextu tohle vyjádření se vždycky dodává, to předpokládá, že většinově budou dodržovány. Protože žádný stát, a to tím míním svoji Bělorusko a Čínu, nemá dostatek finančních prostředků na to, aby většinově změnil jakékoliv chování jednotlivce. Samozřejmě je otázka míry osobních práv a svobod, kterou jsme schopni obětovat za nějakou míru bezpečí pro v nějakém prostoru, kde se pohybujeme. To je prostě jenom otázka té nastavení té míry svobod. Ono se vždycky říká, jakoby ten nástroj represe policie, ona policie je téměř vše schopná udělat. Ale za cenu masivního vstupování do práv a svobod. Čím je masivnější, tak tímto ten možná i ten subjektivně vnímaný pocit bezpečí jako je větší, ale to není život reálně. To je stané právo. Ale řekněte mi, tohle je velmi důležitá věc. Tohle je velmi důležitá věc i u těch drog. Tam ve chvíli, kdy se tady budeme potýkat s nějakou okrajovou okrajovým jevem, s vysokým společenským odsudkem, jako je dětská pornografie, a tam nenajdete velké zastánce této problematiky, kteří by hovořili o tom, že jsou predisponovaní jedinci s touto orientací do jisté míry, ano. Což se shodneme. Nebudeme se bavit o nějakých sociálních aspektech jejich vývoje. My se bavíme o to, že tyto lidi eliminujeme z té společnosti. Protože ten zájem na tom, aby nebyli potenciální oběti z řad těch bezbraných, tak ten naprosto je nadřazen nad těmito specifiky. A Co se týká těch nelegálních drog, tak jestli nám do budoucna jako něco je z mého pohledu efektivně schopno pomoci, tak je to opravdu, a zase se vracím k tomu, taková ta normalita. Takové to, že si nebudeme říkat, že to nebudeme relativizovat pohledem, já se zabývám třeba službami ve vztahu k opiátovým problémovým uživatelům v nějakém terminálním stádiu té závislosti. A samozřejmě optikou těchto lidí je, pro mě se rekreační nebo experimentální uživatelé marihuany jeví jako nevinné špásování jako s minimem rizik. To je stejně tak, jako když budu dělat na vraždách, tak někdo, kdo krade za 2000 v obchodě kosmetiku, tak to pro mě bude pachatel v uvozovkách. Protože to bude takový jako... když dělám organizovaný zločin. A je tam taková ta relativizace toho viděním profesního tunelu. A jako všechno má jakoby svoji hodnotu a my si prostě musíme přeci jasně říct, co je normální. Jako co je normální, jako cesta říkat, kdo to bude jako určovat, co je normální je to, co v nějakém kontextu je sdílené. A buď je to ten kontext jakoby interpersonální, anebo je to ten z nějakých širších skupin, anebo je to kontext státu. A na konci té pyramidy hodnotové a vymáhání těch hodnot stojí trestní právo. Ale to bylo historicky vybudováno na špici pyramidy, protože, co si budeme povídat, trestní právo je to nejvíc, co může stát vůči jednotlivci udělat. Může použít legitimního násilí, může mu vstupovat do všech práv a svobod, může mu dokonce zbavit osobní svobody, ale víc už nemůže. Ale to bylo vystaveno na systému hodnotovém a dalších norem sociální kontroly
asi byste tam dosadili spoustu jiných věcí. Ale podstatná část té pyramidy se vytratilo a dneska jsme si jakoby zboštili to, že a dokonce to má i jako morální konotace, že jako odsouzený zloděj jako je větší zloděj než ten, kterému se to neprokázalo, nebo někdo je jako, jo, že no, to je ta míra toho pravomocného rozsudku, je pro nás jakoby i morální kredit. No, já určitě riziko na tom, co říkáte, vnímám v tom smyslu, že ta fakta se nedají popřít, ale na druhou stranu tím ale říkáte, nebo v podstatě to nahrává té úvaze, že v momentě, kdy skutečně konopí začne být stejně frekventované jako alkohol, a pomalučku ta epidemiologie se k tomu jako v podstatě to užívání blíží, tak skutečně v momentě, kdy budou politické strany, a už jsme to zaznamenali před pár lety, během voleb, že to skutečně půjde k tomu, že některé politické strany pro získání voličů, kteří budou pro něž, bude právo užívat konopí nad jinými zájmy z hlediska toho, proč volí někoho a proč dají svůj hlas, že se skutečně může stát, že z toho politické téma bude ještě větší a povede v zásadě k tomu, aby následně daná strana vlastně tlačila na to, aby k té změně došlo. To jsme zažili ve všech volbách, byl nějaký minimálně jeden subjekt, ano, který si to vzal jako nějaké téma. To se dá určitě očekávat, že se zřejmě bude spíše eskalovat tady tahle ta věc, ale já skutečně jako znovu mi u toho napadá opravdu opakovaně ta otázka, jestli tlakem v určitých specifických oblastech, jako je dnešní téma, jako je konopí, vlastně nedochází k tomu, že to upozaďuje jako kdyby pojmenovávání a diskuzi o těch větších problémech a o těch principiálních problémech. To znamená vlastně toho, jak vlastně málo jsme úspěšní a jak třeba, ne, protože váš pohled je daný prostě tím, že máte omezovat nabídku, ale z druhé strany například přesně to, kdy ten svět poptávky je prostě opravdu v podstatě spíš podporovaný a málo o tom mluvíme. A že když se bavíme o vyváženosti, tak je to přesně ten moment těch astronomických částek do těch obrovských opatření. Třeba u toho konopí je mě snad líto pomale každé koruny, když to takhle řeknu, investovaných do té strany represivní. Prostě proto, že si říkám, že toto jsou peníze, které kdybychom investovali více do těch preventivních opatření a do sociálních služeb a do podobných věcí, že by možná nám mohly přinést jako prostě větší efekt z hlediska chování té populace.